Takže, milí přátelé, já bych chtěl v této přednášce poukázat na to, že my, katolíci, věříme určitým pravdám, věříme katechismu a teď ovšem se nás ptají lidé, kteří stojí mimo církev, a jaké máte prameny pro tuto svoji víru. Odkud čerpáte? Protože každý, kdo něco tvrdí, něco hlásá, něčemu učí, tak musí dokumentovat, odkud to vzal, z čeho čerpá. Katolická církev říká, že zdroje její víry jsou dva. Písmo svaté, čili Bible, a posvátná tradice. Tím se liší od protestantů, kteří říkají, že pramen víry je pouze jeden, a sice Písmo svaté. Luther dokonce říkal, že tím se znevažuje Písmo svaté, jestliže katolíci učí, že jsou zdroje dva, že je písmo a tradice. Ovšem nevíme, kdo více znevažoval Písmo svaté, na to si jistě dáte odpověď sami. Martin Luther totiž přistupoval k Písmu svatému, které nazýval sola scriptura, že pouze písmo, jenom ono, je zdrojem naší víry a proto je hodno maximální úcty. Ta úcta u Luthera ovšem vypadala tak, že on k němu přistupoval podle hesla nehodící se škrtněte. Protože se mu nehodil list svatého Jakuba, jelikož odporoval jeho teorii o tom, že ke spasení nejsou zapotřebí dobré skutky, tak on jednoduše Jakubův list prohlásil za štrok epistl, slaměnou epištolu a vyřadil ho z kánonu Písma svatého. Stejně tak vyřadil i celé pasáže z listů svatého Pavla. No a ze starého zákona škrtl 7 takzvaných deuterokanonických knih. Ale o tom se nechci do detailu rozvykládat. Chtěl bych vysvětlit, co to je vlastně tady ta posvátná tradice, kterou Luther a spolu s ním potom i další zakladatelé protestantské reformace, to znamená Zwingli a Calvin, úplně škrtli. Všichni byste mě jistě dokázali dát odpověď na otázku, co to je tradice. Znáte zajisté pojem lidová tradice, kde na vesnici udržují o masopustu zvyk, že házejí ve velkém průvodu a za velkého trada do řeky Moranu nebo Morenu, tak jak ji říkají v různých krajích. Drží se tady toto hlavně na jižní Moravě nebo na východní Moravě, na Valašsku. Ano, jinde zase jsou tradice, že na velikonoční pondělí, že chodí mládenci po děvčatech, aby jim dali takzvaný mrskut nebo šmigrus, jak se tomu zde říká. Ano, čili lidé mají představu, že tradice to jsou nějaké lidové zvyky. Komunisté za doby svého panství tak zřizovali, na to si velmi dobře pamatuju, v různých místech a v továrnách nebo v různých kulturních zařízeních takzvané síně tradic, kde si připomínali svoji minulost komunistického hnutí, a tak bychom mohli pokračovat dál. Čili tradice je vlastně něco, co připomíná minulost, co připomíná určité instituci nebo určitému hnutí jeho dějiny.
Je to od latinského trado, tradere, což znamená předává. Rozumějte, předávám následující generaci, traduji, předávám to, co jsem sám zažil, to, co mi bylo drahé, tak to dávám dál. Dávám svým dětem, ty zase to dávají svým dětem a tak dále. Ovšem posvátná tradice, tak jak my ji rozumíme, není v žádném případě pouhou minulostí. Je to živá přítomnost. Přítomnost, která má samozřejmě zakotvení v minulosti a z minulosti vychází, ale která má přesah až do budoucnosti, až tedy jako za náš život. I z této tradice budou čerpat a ona bude ovlivňovat i život našich potomků, jestliže je správně vychováme v katolické víře. Tak tedy přímo konkrétně. Pán Ježíš hlásal určitou nauku, vedl jednak skrytý život, jednak veřejný život, konal zázraky, trpěl za nás na kříži, na Kalvárii, stál z mrtvých, vstoupil na nebesa, seslal Ducha Svatého a tu jeho nauku hlásali apoštolé, které si vyvolil potom dál. Ti hlásali, ale kromě toho i také předali i svým následovníkům, těm, kteří byli vysvěceni za jejich nástupce, protože my víme, že apoštolský úřad je dnešním úřadem biskupů. Čili to, co Pán Ježíš a co apoštolé učili, tak to předali také dál. To předali svým nástupcům a kteří to potom hlásali i ještě dalším lidem, ano, dalším okruhu lidí, šířili to potom po celém světě. A šířili to nejprve ústně, ano, čili to je prostě tedy ten hlavní argument proti tomu, že proti protestantům, kteří tvrdí, že pouze písmo svaté je pramenem víry. Pán Ježíš, čteme v závěru Markova evangelia, neřekl, jděte a pište, ale řekl, jděte do celého světa a hlásejte evangelium. Hlásejte, ústně hlásejte. Potom teprve až minimálně 20 roků po Pánova odchodu do nebe, tak začal být sepisován teprve nový zákon. Ale na počátku stála ústní tradice, ústní hlásání. Já jenom k tomu přidám svoji osobní takovou zkušenost zrovna nedávno, kdy mě atakovali jedni tedy protestanté, tady z nějakého tady toho evangelikálního směru, dávali mě nějakou brožuru, já jsem to taky odmítl, no a říkali mě vy, katolíci, učíte, že zdrojem víry je taky nějaká posvátná tradice. Prosím vás, ale to je znevážení písma, tak jak teda učil Luther, tak s tím na mě vystartovali. A já jsem povídal tedy o té dámě, a vážená paní, ovšem co bylo dřív? Písmo svaté nebo tradice? Vždyť apoštolé a učedníci Pána Ježíše nejprve hlásali to, co s Ježíšem Kristem zažili a to, co od něho slyšeli ústně. Napsané to bylo až později. A ona, protože přece jenom byla přemýšlivá a nebyla neobjektivní, tak se zamyslela a potom mě povídá, no víte, vlastně máte pravdu, ale já to nemohu říct před svým představeným. No. Lze ho ovšem tedy namítnout,
ti apoštolé, kteří hlásali to, co Pán Ježíš učil, a zároveň také i to, co s ním sami zažili, tak neskreslili to nějakým způsobem, nevymýšleli si. No, v žádném případě, protože o tom budeme mluvit tedy jako zítra, když si všimneme přímo pravdivosti naší katolické víry a pravdivosti toho, co věříme o Ježíši Kristu, zatím je totiž jejich krev. Oni všichni, to nejen tedy apoštole, ale vůbec i ti prvotní svědkové Ježíšova života právě za toto svědectví šli nebo byli ochotní tedy jít na popraviště. To nebylo jenom svědectví o pravdivosti nějaké nauky, protože bylo spousta učedníků v dějinách pro falešnou nauku, ale oni dobrovolně byli ochotní jít na smrt za očité svědectví. Ano, zatím stál, ano, my jsme na vlastní oči viděli jeho zázrak. Viděli jsme, jak rozmnožil chleby. Viděli jsme prázdný hrob. Setkali jsme se s ním z mrtvých stali. A nebyli to jenom apoštole, bylo to i 500 bratří najednou, jak píše svatý Pavel v prvním listě Korinťanům v 15. kapitole. Ano, ale může tady vyvstat ještě další námitka, ale což pak nemohli to nějakým způsobem poplést, jak si mohli to všechno zapamatovat. Tak vždyť přece písmo svaté bylo také, tedy nový zákon, mám na mysli, byl také sepsán evangelia a konkrétně tedy na základě ústní tradice. Vždyť to si nemohli pamatovat, ty všechny výroky. Ale na to odpovídám, ale ano, mohli si to pamatovat, protože Židé byli cvičení na to, aby si memorovali dlouhé texty, protože v těch jejich synagogách tenkrát, tak tam se učili starému zákony a celým pasážím nazpaměť, ano, takže oni měli paměť vytříbenou na to, aby učení svých mistrů, učení těch nejrůznějších rabí, a Pán Ježíš také vystupoval jako rabí, vlastně jako mistr, jako učitel, ano, a tak, aby si zapamatovali, pokud možno co nejvěrněji a co nejpřesněji. Nemůžeme vyloučit, že také i leckdo to zaznamenal, zapsal si například jeho výroky, že biblisté učí, že ještě tedy před evangelií existovaly sepsány nějaké tedy jeho věty nebo nějaké pasáže z jeho učení, ano, to jsou takzvaná logia, tedy jako Jezu a podobně, ale jinak ti apoštole, jakožto Židé, i když byli až na dva, tedy jako negramotní, tak chodili do synagog a tam měli paměť vysvědčenou na to, aby si zapamatovali jednak pasáže ze Starého zákona a jednak také i nějaké výroky těch svých učitelů, těch svých rabínů. Když jsem řekl, že dva z apoštolů prokazatelně nebyli negramotní, tak kteří to byli? Jestli dokážete někdo tedy jako říct, kteří uměli číst a psát. No, Lukáš nebyl apostol. Správně, Jan, ano, a no, Pavel nebyl apostol. Pavel prostě byl apostolem až do Davice. Správně, ano, Jan a Matouš, protože Jan, jak říkají jeho pozdější životopisy, u Origena, to čteme ten poprvé, tak on pocházel z rodiny Zebedeovi, což byl tedy podnikatel v rybářství, ale krom toho on byl také levitou, ano, čili on byl chrámovým služebníkem a on Jana poslal na nějaký čas do Jeruzaléma, aby se tam vzdělával přímo v jeruzalémském chrámě, protože při chrámu byla také škola,
No a tam se učili číst a psát, čili svatý Jan byl gramotný, no a stejně tak byl gramotný také Matouš, protože to byl celník, no a celníci, jakožto státní úředníci, taky číst a psát museli umět, ano? Takže tolik jenom pro zajímavost. A teď já vám tady přečtu na přiblížení toho, co to je tradice, několik citátů z písma svatého, z Nového zákona konkrétně. Tak máme zde závěr Janova evangelia. Kde to mám? Chvílku strpení, než jsem. Tak tady. Je však ještě mnoho jiných věcí, které Ježíš vykonal. Kdyby měla být vypsána každá zvlášť, myslím, že by celý svět neobsáhl knihy o tom napsané. Čili to znamená, že evangelisté všechno nezapsali. To, co pán Ježíš učil a co konal. Čili proto musí být ještě i další jiný pramen víry. Ne jenom písmo svaté, tady v tomto případě, tedy v případě Ježíše Krista, nový zákon. Tak a teď ještě tady máme 1. Korinťanům 11. kapitola. Tak 11:23. Co jsem od Pána přijal, v tom jsem vás také vyučil. Píše svatý Pavel. Čili, že on přijal určitou nauku a předává ji dál. To je právě tradice. Takže když bychom to měli shrnout a měli odpovědět na otázku, co to je posvátná tradice, tak musíme říci, že to je vlastně nauka církve, tak jak ji apoštolé přijali od Pána Ježíše a kterou předávali potom dál svým nástupcům a ti předávali zase dál. No jo, řekne někdo, ale jak dokážete, že tady tato nauka zůstala neskreslená? Protože v těch dalších generacích už potom může do toho se dostat nějaká lidská fantazie, která bývá často velmi roztodivná a kromě toho my víme z prvokřesťanské literatury, konec konců nemusíme ani sát prvokřesťanské literatuře, stačí, když si vezmeme i listy svatého Pavla a listy dalších apoštolů v Novém zákoně, že už ji ohrožovali bludy. Ďábel útočí na církev nejúčinněji tím, že se snaží vnášet tady bludy. A pomocí bludů, pomocí herezí, pomocí nepravd, které vyvrací katolickou nauku, vyvrací tím, že vlastně ji zkreslují, tak se snaží tu církev zničit. Ano? Chesterton kdysi se vyjádřil, že bludy to jsou splašené pravdy. To říká tedy jako ve své knize Heretikové. No a čili, že se snaží ďábel přivést některé lidi, že útočí na jejich pýchu, aby oni ve snaze být originální, aby některou část Kristovy nauky vytrhli z celku a aby ji postavili neúměrně do popředí na úkor pravd ostatních. Čili aby zde nebyla nějaká logická návaznost. No a jak se tady k tomu ta katolická církev mohla ubránit? Tím, že Bůh dal Petrovi a apoštolům dar neomylnosti.
Ano, a dar Ducha Svatého, tato neomylnost přísluší jejich učitelskému úřadu. Jak Petr i apoštolé dostali také i mezi různými dary od Pána Ježíše i dar učitelského úřadu. A tento učitelský úřad je neomylný. Neomylný jakožto dar Ducha Svatého. Duch Svatý takhle působí. Duch Svatý také se zaručil za to, že Písmo Svaté, tady mluvíme o Novém zákoně, že Nový zákon, že je neomylný, je psán tedy jako z inspirace, z nadpřirozené inspirace. Ano, a stejně tak je neomylná a také i nauka církve, tak jak ji hlásali apoštolé a potom jejich nástupci, jak učila prvotní církev a jak ji potom rozvíjela dále. K tomu je neomylnost. Já si vám opět dovolím tady nějaké citáty předložit na důkaz jednak Petrova vyvolení a jednak také i neomylnosti apoštolů v čele s Petrem, čili neomylnosti tedy biskupů a papeže. Ano, neomylnosti, která souvisí s výkonem jejich učitelského úřadu, čili s výkonem a magisteria. O tom, že si Spasitel skutečně vyvolil Petra za hlavu církve, tak máme celkem tedy 3 doklady z Písma Svatého. To je ten známý citát ze svatého Matouše z 16. kapitoly, ano, kde po vyznání Petrově u Cezareje Filipovi, tak tedy říká Ježíš Petrovi: blahoslavený jsi, Šimone Jonášu, protože to ti nezjevilo tělo a krev, tedy co nezjevilo to, že Petr mu odpověděl: ty jsi Mesiáš, syn Boha živého. Ježíš mu na to řekl: blahoslavený jsi, Šimone Jonášu, protože to ti nezjevilo tělo a krev, ale můj nebeský Otec. A já tobě říkám, ty jsi Petr, skála, a na té skále zbudují svou církev a pekelné mocnosti ji nepřemohou. Tobě dám klíče od nebeského království, co svážeš na zemi, bude svázáno v nebi, a co rozvážeš na zemi, bude rozvázáno v nebi. Tak potom další citát máme ze svatého Lukáše z 22. kapitoly, který také hovoří o Petrově vyvolení. 31 až 32. Tak. Jo, tady. Šimone, Šimone, Satan si vás vyžádal, aby vás měl protříbit jako pšenici. Ale já jsem za tebe prosil, aby tvoje víra nepřestala. A ty potom, až se obrátíš, utvrzuj své bratry. Čili opět on měl utvrzovat ostatní apoštoly, čili z toho vyplývá i jeho jakési nadřazené postavení mezi apoštoly. No a nejpádnějším důkazem je tedy jako Jan, 21. kapitola. Jde o ten známý citát, kdy se z mrtvých stalý Ježíš objevil u Genezareckého jezera, když apoštolé chytali ryby. Ježíš se zeptal Šimona Petra: Šimone, syno Janův, miluješ mě víc než tito ostatní? Odpověděl mu: ano, pane, ty víš, že tě miluji. Ježíš mu řekl: pas mé beránky. Podruhé se ho zeptal: Šimone, synu Janův, miluješ mě?
Odpověděl mu, ano, Pane, ty víš, že tě miluji. Ježíš mu řekl, pas moje ovce. Zeptal se ho potřetí, Šimone, synu Janův, miluješ mě? Petra to zarmoutilo, že se ho potřetí zeptal, miluješ mě? A odpověděl mu, Pane, ty víš všechno, ty přece víš, že tě miluji. Ježíš mu řekl, pas moje ovce. Ano, skutečně říkám ti, dokud jsi byl mladší, opásával se sám a chodil s kam jsi chtěl, ale až se stárneš, natáhneš ruce a jiný tě opásá a povede, kam nechceš. Ano, čili Petr dostává za úkol pást beránky a ovce Ježíšovi. Čili tím je dán také jeho primát. A ten jeho primát, spojený se svazováním a rozvazováním, jak pán Ježíš říká, a s tím, aby pásl jeho beránky a ovce, tak je spojen samozřejmě i s hlásáním evangelia, s hlásáním nauky. A tady samozřejmě Bůh nemohl připustit, aby Petr zde hlásal nějaké bludy. Stejně taky apoštole, čili musela jim být dána neomylnost. Neomylnost, která je plodem Ducha Svatého. Opět si tady vezmeme citát ze svatého Jana z 16. kapitoly. Až však přijde on, duch pravdy, uvede vás do celé pravdy. On totiž nebude mluvit sám ze sebe, ale bude mluvit, co uslyší a oznámí vám, co má přijít. Ano? Čili to znamená, že apoštole, nejen tedy jako Petr, ale i Petr se sborem apoštolů, že dostávají dar Ducha Svatého, který je uvádí do celé pravdy. Čili oni mají být vyzbrojeni tím, že budou mluvit z Ducha Svatého, čili budou hlásat pravdu. Duch Svatý nemůže hlásat žádnou lež. No a potom se toto stalo skutkem, když Duch Svatý na apoštoly sestoupil. No a svatý Pavel v prvním listě Korinťanům ve 4. kapitole píše. Ať se proto každý na nás dívá jako na Kristovi služebníky a správce božích tajemství. Čili v tom je vlastně tedy obsažena úloha papeže a biskupů s ním spojení. Být správci božích tajemství. Čili to znamená, že tady tato tajemství mají vysvětlovat, mají je hlásat a předávat následující generaci. K tomu je zapotřebí neomylnosti, jež je darem Ducha Svatého. Papežská neomylnost vyplývá z neomylnosti církve, z neomylnosti, kterou právě dostali hned na začátku Petr a apoštolé. Tato neomylnost byla potom promulgována na prvním vatikánském koncilu roku 1870 v konstituci Pastor Eternus. No a tehdy se spustila velmi ostrá kampaň proti církvi. Podívejte se, papež sám se povýšuje na ostatní lidi, on si myslí, že je neomylný. Náš básník Vítězslav Hálek tenkrát napsal takovou veršovánku Vy chlubná ústa Vatikánu, vy místo Boha bohové. Ovšem byla to demagogie, která hraničila přímo tedy s hloupostí, protože oni kdysi
tady tu konstituci Pastor Eternus přečetli, ale nejen kdyby si přečetli i nějaké vyjádření tehdejšího svatého stolce, tak by museli jasně dospět poznání, že neomylnost se týká něčeho jiného. Papež se nikdy nepovažoval za neomylného jakožto člověk. Papež je omylný tak jako kdokoliv z nás. Ve věcech víry a mravu, jestliže ovšem definuje to, co katolická církev vždy učila a učí, tak tehdy je chráněn Duchem Svatým a tehdy vlastně vystupuje jakožto neomylný, tehdy právě působí v něm neomylnost. Užívá k tomu takzvaného mimořádného magisteria, také co se týká ani co se týká víry a mravu, čili co se týká běžné nauky, tak papež stejně tak jako ani biskup neomylný není. Neomylný je tehdy, pokud používá takzvaného mimořádného magisteria. To znamená, že když definuje nějakou pravdu víry, a to buď to tedy jako sám, anebo v jednotě s biskupy na věroučném koncilu, nějakém, jako byl třeba koncil tridentský, nebo jako byly starověké koncily, budeme o nich hovořit za chvíli, tak tehdy je papež neomylný. A opět, co ta neomylnost znamená? Znamená to, že si může tehdy, když vystupuje jakožto reprezentant mimořádného magisteria, kde také používá různých tomu odpovídajících výrazů, to třeba zavazujeme celou církev, zavazujeme, že katolík je zavázán věřit tak a tak znamená to, že si může cokoliv ho napadne, tak to definovat ve věci víry a mravu ani omylem. Když si přečteme Pastor Eternus, tak tam jsou stanoveny jasné podmínky. Papež může definovat jako neomylnou pouze tu část nauky, kde je doložitelné, že už v nejstarších dobách katolická církev tomu takto věřila. Jestliže tedy blahoslavený Pius IX. Roku 1854 bulou Ineffabilis Deus prohlásil za dogma, prohlásil za článek víry autoritou papežské neomylnosti neposkvrněné početí Panny Marie, tak to v žádném případě neznamená, že církev teprve od tohoto data, čili od toho roku 1854, věří, že Panna Maria byla počata bez poskvrny dědičného hříchu. Ale znamená to naopak, že prostě tedy církev od prvopočátku věřila, že od prvopočátku tady tato pravda existovala v katolické církvi. Dokladem je, že už v 6. století máme doložený na východě liturgický svátek neposkvrněného početí Panny Marie. A kde byl liturgický svátek, tak tam musela být také i víra. Tam to museli věřící přijímat. Čili to znamená, že se to táhne až k apoštolským dobám. Stejně tak, když v roce 1950 papež Pius XII. Vyhlásil za článek víry, čili za dogma na nebevzetí Panny Marie, bulou Munificentimus Deus. No, to opět také neznamená, že teprve od roku 1950 církev věří v nanebevzetí Panny Marie. Nikoliv, protože i tady existuje jednak liturgický svátek, který je doložen už v 5. století na východě a kromě toho máme tady i prvokřesťanský spis dokonce z doby přelomu 1. a 2. století a latinský, který se jmenuje De Assumptione Marie, čili o nanebevzetí, tedy jako Panny Marie,
a kde anonymní autor líčí právě, jak Panna Maria zesnula, jak ji apoštolé pohřbili a jak svatý Tomáš nestačil přijet na tento pohřeb, protože byl na misii v Indii. Ano, on přijel až po smrti Panny Marie, tak ho vzali tedy na jeho přání ke hrobu Panny Marie, otevřeli tento hrob a tělo zde nebylo, byly tady jenom květiny. Od té doby se světí také i byliny na památku tady tohoto. Takže toto líčí tady tento anonymní spis, který dokládá, že ta víra na nebevzetí Panny Marie byla tady od prvopočátku, že křesťané, katoličtí křesťané, že takto od prvopočátku věřili. Čili jestliže papež, ať už v jednotě s biskupy na koncilu, ať už tedy jako sám, když využije k tomu nějaké encykliky nebo prostě alokuce slavnostního projevu, když vyhlásí něco za dogma, tak tím jenom potvrzuje to, co církev od prvopočátku